pěkně, abychom dodrželi čas, tak než se nám podaří rozdělit techniku, která zamazla, tak budeme pokračovat bez slajdu. A dovolte, abych přednesl svůj příspěvek na téma Changes in the Society and the Reflection in Theory and Practice of Social Work in the Czech Republic. Pokud chceme zkoumat vliv proměn společnosti na sociální práci, musíme nejprve nějakým způsobem sociální práci definovat. Východiskem mého pojetí je pojetí sociální práce termín sociální. Já využívám rozlišení významu sociálna podle profesora Kellera. Vše, co se týká světa lidí, tvoří obsah sociálního nejširším slova smyslu. V druhém užším vymezení znamená sociálně nejrůznější vazby vzájemné pomoci a ochrany v kritických situacích. Vztah mezi celkem společnosti a sociálním chápaným jako sítě opory a ochrany se historicky výrazně proměňoval. A Keller poukazuje na postupný historický přechod od přirozeně daných primárních zdrojů sociálního zajištění ke zdrojům sekundárních uměle vytvářených. Jestliže tedy přijmeme tezi o tom, že sociálno jako nejrůznější vazby vzájemné pomoci a ochrany v kritických situacích prošlo přechodem od přirozeně daných primárních zdrojů zajištění, které byla rodina a komunita, ke zdrojům uměle vytvářeným, pak máme odpověď na to, kdy sociální práce se zrodila. Sociální práci lze takto definovat jako pracovní nástroj institucí sekundární sociability, jejichž úkolem je řešit problémy moderní společnosti generované procesem modernizace, který připravil lidi o tradiční sociální rozvoj. Sociální práce je velmi úzce svázána s prostředím organizované modernity a při konstruování teorií a metod vycházela z tohoto pojetí světa. Dostala se proto do prekérní situace při přechodu organizované modernity do fáze modernity kvalitativně odlišné. Ačkoliv různí autoři, ze kterých vycházím, Beck, Bauman, Keller pro její označení používají různé názvy jako postindustriální moderna, reflexivní či tekutá modernita. Společně v ní nachází řadu vlastností, které je organizované modernity velmi odlišují. Abych mohl provádět analýzu diskurzu české sociální práce, ale odpověď na otázku, zda tento diskurs kriticky reflektuje proměny společnosti, identifikoval se s využitím prací výše uvedených teoretiků postindustriální moderny, reflexivní či tekuté modernity, následující skupinu znaků a procesů. Které to jsou? V prvé řadě individualizace, o které už tady byla řeč. Podle autorů, které jsem citoval, jsou, jak píše Beck, lidé individualizaci odsouzení, stojí tváří v tvář složité realitě jako výrovnocený partner. Lidé stojí před úkolem řešit problémy vlastními silami při omezení zdrojů, které mají jako jednotlivci k dispozici. Hrozby a rizika jsou produkovány sociálně, nutnost s nimi vyrovnat se je přísně individualizována. Pokud jde o funkční diferenciaci, nárůst funkční diferenciace zvýšil výkon společnosti ve všech oblastech, na úrovni sociální však vede k tomu, že vzájemná pomoc a podpora mezi lidmi se stává pouze jednou ze specializovaných oblastí, jejíž význam nepřesahuje jakoukoliv jinou specializaci. Pokud jde o racionalizaci a ekonomizaci, model systémové racionalizace, který odpovídá logice rostoucí efektivity, aplikován též na sociální oblast. Sociálno má nárok na existenci v případě, že
sociální pomoc má být organizována na principech tržní ekonomiky. Pokud mluvíme o generalizaci, rozumí se jí, že jednání lidí se osvobozí od lokálního kontextu, orientuje se stále na obecnější, univerzálnější, platné vztahy a normy. Globální integrace je doprovázena lokální dezintegrací. Nástup generalizovaného utilitarismu vede k tomu, že oblasti vzdělávání, sociální ochrany, rodiny, politiky a vědy se mění v povahu odvětví ekonomie. Ekonomie vystupuje jako paradigma společné všem humanitním a sociálním vědám. Dalším znakem jsou proměny společnosti, zanikají třídy a zároveň se tím vyostřují sociální rovnosti, vida se individualizuje a přestává lidi spojovat, jak píše Ulrich Beck. Práce v důsledku flexibilizace pracovních kontaktů přestává pracující zajišťovat. Pokud je o proměnu sociální, pak je rozumím sociálně ve smyslu nejrůznějších vazeb pomoci a ochrany v kritických situacích, které se v moderní společnosti transformovalo do instituci sekundární sociability. Modernizace je namířena proti sekundárním vazbám ochrany, požaduje k zeštílení, odbourání, redukci. Dalším znakem je kolonizace veřejného privátní, zatímco v první fázi modernity bylo soukromé kolonizováno veřejnou mocí, nyní je oblast veřejného kolonizována soukromými silami. Privatizace veřejných služeb, školství, zdravotnictví, sociálních služeb je hesla modernizace. Dalším znakem je komodifikace. Spotřeba se stala symptomatickou pro postindustriální modernu, což se netýká pouze výrobku a služeb, ale také kultury a sociální práce. Sociální práce má být nabízené jako atraktivní balíčky služeb, které jsou pro zakoupení spotřebovány. Nejistota provází moderní společnost, jistota, kontinuita, důvěra jako základ stabilních vztahů se vytrácí a zvládání běžného života je natolik zatíženo nejistotou, že se stává riskantní úkol. Narůstání nerovností, zatímco organizovaná modernita se pokoušela o stupňovanou nerovnost, která byla navíc legitimizována, druhá modernita tento systém rozbíjí a přichází do situace obrovských sociálních nerovností, o kterých se nedaří zajistit jejich ospravedlnění. Naším znakem je sociální konstrukce reality. A realita se stává ohebnou a přístupnou různým výkladům a interpretacím, což ve světě prostoupení médií znamená zastírání rozdílu mezi realitou a fikcí, či přímo tvorbu virtuální reality. Postmoderní konstrukcionismus odliží od společenské podmíněnosti těch, kdo realitu různě vnímají a interpretují, zdůrazňuje jedinečnost každého subjektu a jeho neomezenou autonomii při interpretaci a reinterpretaci světa. Stejně tak neexistuje mocenská struktura, která by mohla omezovat svobodu konstruování, což má potenciálně fatální důsledek. Jelikož takto smýšlející lidé popírají existenci nějaké mocenské struktury, která by mohla odsouvat své vidění světa, aniž by si to dotyční vůbec připouštěl. Abychom mohli posoudit, jaká je reakce českého teoretického diskurzu sociální práce na proměny společnosti, vycházel jsem z obsahové analýzy odborných statí uveřejněných v časopisu sociální práce, sociální práce, což je jediný český a slovenský časopis, který uveřejňuje statí, které se týkají teorie i praxe sociální práce. Byly analyzovány statě v číslech od roku 2012 do roku 2017. Když vyhledávali statě českých autorů, ve kterých kriticky reflektují vliv proměn společnosti na sociální práci. Bylo analyzováno celkem 166 statí, z nichž pouze 29
pozadí kritické reflexe proměn společnosti. Na základě analýzy reakce diskurzu sociální práce na proměny společnosti, který je veden na stránkách časopisu, převážně akademiky, musím konstatovat, že je s podívem, že tak malé procento statí se věnuje tématu kritické analýzy společnosti a vztahu sociální práce. Pokud jde o frekvenci témat, která charakterizují současnou společnost, dvě nejčastěji diskutovaná témata jsou racionalizace a s ní související ekonomizace a komodifikace. Autoři analyzovaných statí správně poukazují na důsledky racionalizace pro sociální práci, která už se souvisí s efektivitou, takže sociální práce musí používat pouze racionální metody. Sociální práce je prováděna jako základní činnost v České republice v sociálních službách. Pro charakter sociální práce v České republice je tedy významné pojetí sociálních služeb. Zákon o sociálních službách 108 z roku 2006 byl koncipován na základě modelu sociálních služeb ve Velké Británii a jeho příprava byla britskou vládou spolufinancována. Jak píše Páš, sociální služby v České republice mají proto všechny znaky, které vykazují sociální služby ve Velké Británii. Tam se dominantním nositelem sociální práce, stejně jako v České republice, stal management péče, care management, v rámci kvazitelů sociální práce a sociální péče. Sociální práce se stala biznisem a sociální pracovníci se vyvinuli ve správce, kteří pracují buď v rozsáhle byrokratického aparátu, ochraňují zdroje státu a snižují ceny. Sociální pracovníci se více než na řešení problémových životních situací specializují na posouzení možných zdrojů rizik, využívání, vyšetřování zneužívání a porušování pravidel, nastavování a prosazování smluv. Panaš píše, že sociální pracovníci jako case manažeři jsou spíše obchodníky než poskytovatelé služeb. Baláš s využitím britské autorky Dory Rustin popisuje principy realizace managementu péče, které jsou převzaty i českou sociální prací v sociálních službách. Za prvé je to princip efektivnosti a managementu péče, za druhé princip předvídatelnosti managementu péče, za třetí princip počítatelnosti managementu péče, a za čtvrté princip kontroly managementu péče. Všechny uvedené principy převzaté z firmy McDonald nazýváme americké autorice McDonaldizací. Fenomén McDonaldizace se podle autorů Baláže a Holasové v české sociální práci rozumí přímo nekriticky. Sociální práce v systému sociálních služeb je výrazně standardizována. Od ledna 2012 na základě novelizace zákona o pomoci v hmotné nouzi je standardizována i činnost sociálních pracovníků a zaměstnanců obcí státu, kteří doposud nepodléhali standardizaci sociálních služeb. Jak uvádí Rejtišová, od 1. ledna 2012 došlo k rozdělení výkonu sociální práce a část sociálních pracovníků se stal zaměstnanci státu, přišla z obcí na úřad práce České republiky. V důsledku tohoto politického rozhodnutí jehož cílem byla racionalizace a tzv. Adresnost veřejných výdajů, byla dosavadní sociální práce s lidmi v hmotné nouzi redukována vyplácení dávek. Role sociálního pracovníka se tím omezila na byrokratickou, tedy především na neosobní a rutinní chování, které má podobu přiznání či nepřiznání, ponechání či odejmutí dávky. Základem sociální práce na úřadech se stala tak administrativní byrokratická činnost. Dalo by se předpokládat, že sociální práce vykonávaná mimo systém sociálních služeb může být vykonávána za rozhodnutí sociálních pracovníků. Jak uvádí Páš, je tomu však jen částečně.
současné době se převážná většina aktivit sociální práce mimo sociální služby a pomoc v hmotné nouzi realizuje za finanční podpory evropských fondů. Podíváme se na jakoukoliv monitorovací zprávu z realizace projektů týkajících sociální práce financované z evropských fondů, zjistíme, že realizátoři projektu produkují neuvěřitelné množství kvantitativních údajů o své práci, kterými jednoduše dokládají efektivitu realizovaných činností. Pokud je o princip kontroly, realizuje se v sociální práci v České republice ještě důsledněji než předchozí princip. Jak uvádí Holasová, roste moc manažerů, kteří se zaměřují zejména na vykazování dat. Jedním ze standardů kvality poskytování sociálních služeb je individuální plánování. Cílem plánování je plánovat průběh poskytování sociální služby podle osobních cílů, potřeb, schopností osob, kterým jsou poskytovány sociální služby, bez písemné individuální záznamy o průběhu poskytování služby a hodnotit průběh poskytování služby za účasti těchto osob. Je to možné, zohledněme jejich zdravotní stav a druh poskytované sociální služby. Tak zní zákon o sociálních službách. O tom, že svázat metody sociální práce právním předpisem nemusí vždy přinášet zamýšlené výsledky, svědčí výsledky výzkumu Klumbíkova a Vávrové z letošního roku, týkající se individuálního plánování s lidmi bez domovů v azylových domech. Zde často nastala paradoxní situace, kdy je sociální pracovník nucen ze zákona individuálně plánovat a klient je nucen stanovit si individuální cíle, aby mohl být v situaci ztráty domova ubytován. Nutnost individuálního plánování při přechodu do zařízení nebere ohled za na klientovu aktuální psychickou situaci, kterou lze spojit se stresem, krizí či dokonce traumatem, za B na fakt, že klient využívá službu jen, aby získal krizové ubytování, to je nechce ve službě stanovat další cíle. Cíle stanovené v rámci procesu individuálního plánování jsou proto často pouze formální a naplní potřeby svého stanovení. Proces individuálního plánování se navíc v azylových domech stal procesem zaměřeným na minulost a na příčiny vzniku situace bezdomovectví. Výše zmíněné můžeme označit za zneschopňující pojetí individuálního plánování, protože je orientováno na dřívější selhání klienta vedoucí ke ztrátě domova a implicitně tak může odkazovat na to, že klient ztratil nejen bydlení, ale i svou schopnost bydlet, jak píše autorky zmíněného výzkumu. Jak tedy ukazují ta zjištění, racionální jednání v sociální práci nemusí vždy vést k racionální výsledku. Pokud je ekonomizace a komodifikace, která už se souvisí s racionalizací a s ní souvisejícím zpoždením trhu, zároveň je také propojena s kolonizací veřejného privátním, kde mají být privatizované veřejné služby, včetně sociálních služeb. Z klienta se stává zákazník, který nakupuje službu. Důsledkem tohoto procesu je ztotožňování sociální práce se sociálními službami. Změny systému v sociálních službách přinesly transformační procesy, které v České republice započaly reformou veřejné správy a sledovaly změnu financování sociálních služeb. Jak píše Holasová, v České republice byla sociální práce ekonomizována a její služby se staly zboží. Zajištění sociální péče v kontextu ekonomizace se stalo komoditou. Stoupající komodifikace poskytování sociální péče přinesla zaměření na tvorbu zisku v porovnání sociálních služeb. Hovoří se o ekonomické racionalitě jako o marketizaci sociální práce.
Klient je nově chápán jako zákazník, který si má vybírat službu mezi různými poskytovateli, kteří o něj budou soutěžit například tím, že budou rozšiřovat a zkvalitňovat nabízené služby. Zaměření na zákazníka zahrnuje pohled na lidi jako na způsobilé ekonomické a sociální aktéry, kteří jsou schopni sledovat své nejlepší zájmy na trhu. Šimíková píše, že v samotném zákonu o sociálních službách i ve významných praxi jako implementace v kontextu České republiky můžeme najít mnoho podobností s modelem New Public Management. Jde zejména o zapojení tržních a obchodních principů pro soukromý sektor, pro sektor veřejného. Dokumenty týkající se implementace zákona o sociálních službách, například standardy kvality sociálních služeb, výkladový sborník pro poskytovatele vydané ministerstvem práce a sociálních věcí v roce 2008, na několika místech zdůrazňuje transformaci příjemce služeb, klienta na zákazníka. Prostřednictví poskytovatelů je přirovnáváno k podniku a je popisováno za použití terminologie dost spojené s firemním prostředím. Zmiňovaný dokument v části s názvem Hodnocení kvality v sociálních službách uvádí, že o službě se uvažuje jako o výrobku a je dobré uvažovat o profesionální službě jako o značkovém výrobku. Nabízí model hodnocení kvality sociální služby s využitím hodnocení kvality značkové práce. V souvislosti s hodnocením poskytování služby má poskytovatel například hodnotit reklamu a informovanost, zda je reklama v souladu s etickým kodexem reklamy, zda standardy služby a hodnocení značky odpovídá způsobu dojednanému způsobu prodeje, projednání zakázky a uzavírání a naplňování smlouvy. Dalším frekventovaným tématem je proměna sociální. Jak jsem již uvedl, sociální věřuje ve smyslu nejrůznějších vazeb. Pomocí a ochrany v kritických situacích se veřejné společnosti transformovalo do institucí sekundární sociability. Argumenty, které jsou využívány pro odbourávání a redukci sociálního státu, těch se v diskuzi objevuje mnoho a neoliberálové se například vnímají, že existence a provoz této instituce je hlavní příčinou zadlužení celých zemí. Ovšem nejzadluženějším zemím Evropy patří ty s nejrozvinutějším sociálním státem, k nejméně zadluženějším zemím patří ty s nejrozvinutějším sociálním státem Švédsko a Dánsko. Pokud je o narůstání nerovnosti, u 400 v analyzovaném časopise bylo identifikováno narůstání nerovnosti. Ilustrací narůstání nerovnosti jsou výsledky výzkumu autora Gregorovské Špiláčkové a Mondrošové. Autorky ve výzkumu analyzovali, srovnávali životní situaci rodin chudých a rodin ohrožených chudobou, a tak především v oblastech finance, bydlení, zaměstnání, postoje k řešení situace ohrožení chudobou nebo chudoby, subjektivní hodnocení životní situace a sociální vztah. Ve výzkumu se ukázalo, že rozdíl mezi rodinami chudými a ohroženými chudobou není výrazný, a dále, že riziko chudoby se netýká výhradně nezaměstnaných matek a samoživitelek a rodí se třemi více dětmi, které do posud byly považovány za nejrizikovější skupinu ohroženou chudobou. Dalším významným zjištěním autorek je, že se rodiny cítí být ohroženy vnějšími faktory, na které nemají vliv, a trh práce je před chudobou nechráněn. Pokud jde o nejistotu, nejméně frekventovaná je pouze u 200 byla identifikována. Téma nejistoty v sociální práci pojednávají například autorky Nečasová, Dohodnalová a Jodlova. Podle autorek se v současné
pracovníkem a uživatelem sociální služby. Zdůrazňování práv uživatelů sociálních služeb, chápaných jako zákazníci, vede k tomu, že sociální pracovníci jsou si nejistí ve své odborné roli, poněvadž se obávají, že budou sankcionováni na základě stížnosti uživatelů sociálních služeb. Abychom mohli reflektovat vliv proměn společnosti na praxi sociální práce, na různé výzkumy, které se tímto tématem zabývají. Našli jsme bohužel jediný výzkum, který v letech 2010 až 2011 realizovala Fakulta sociálních studií Ostravské univerzity. Cílem kvalitativního výzkumu metodou Focus Group s 22 sociálními pracovníky bylo porozumět tomu, jak sociální pracovníci obecních úřadů chápou postavení a cíle sociální práce, jejich klienty, problémy, se kterými sociální práce se má podle jejich názoru zabývat, její příčiny a možná řešení v kontextu postmoderní společnosti. Je třeba brát úvahu termín konání výzkumu, který může být poznamenán tím, že v době, kdy byl konán, se připravovala rozsáhlá sociální reforma připravovaná ministerstvem práce sociálních věcí na začátku roku 2011, a která pro odbory sociální věci a samotné sociální pracovníky znamená významné změny. Jedním ze základních rysů společnosti pod účastníků výzkumu byla polarizace společnosti, která podle jejich názoru přispívá k riziku nárůstu sociálního napětí, konfliktu a poklesu solidarity. Já poprosím, kdybyste přivřeli ty dveře, aby ten hluk z té chodby nebyl slyšet. Děkuji. Sociální pracovníci konstatovali, že pokud se solidarita ve společnosti objevuje, založená logice zásluh, hodnocení toho, kdo si pomoc zaslouží, nebo kdo si objektivně nemůže pomoci sám díky své bezbrannosti či bezmocnosti. Dalším rysem dnešní společnosti podle sociálních pracovníků je nejistota, která se netýká jenom sociálních klientů, ale týká se také i sociálních pracovníků. Nejistota charakterizuje jejich práci. Omezování výdajů je další věc, kterou byla sociálními pracovníky konstatovat. Sociální pracovníci vnímají trend zdůvodňovat omezávání výdajů na sociální práci šetřením, které považují za projev populismu. Účastníci analýzkových skupin však mají o skutečných úsporách pochybnost. Kriticky hodnotí zavádění škrtů bez odborné diskuze a vyhodnocování možných dopadů. Vede to k tomu, že se sociální práce koncentruje na práci s nejméně nákladnými klienty. Sociální pracovníci rovněž konstatovali, že zákon o sociálních službách a standardy kvality sociálních služeb jsou využívány podle jejich názoru k vylučování určitých skupin klientů, za kterým stojí tendence organizací pracovat s finančně méně náročnými skupinami. V důsledku pronikání tržních mechanismů do sociální práce se tak sami sociální pracovníci podílejí na vylučování dalších skupin klientů. Účastníci výzkumu reflektovali neschopnost sociální práce reagovat na vznikající problémy v situaci, kdy jsou její nástroje zcela závislé na politice a ekonomii. Sociální problémy byly vnímány jako mnohočetné, vzájemně provázané, neřešitelné či obtížně řešitelné. Na jejich vzniku se podle sociálních pracovníků podílí kombinace individuálních a strukturálních příčin. Ačkoliv při analýze příčin problému sociální pracovníci zdůrazňovali osobní odpovědnost, návrhy na řešení směřovaly spíše do oblasti strukturální. Při úvahách o možnostech řešení měli tendenci zvažovat míru zavinění problémů samotnými klienty. Pokud je o
výsledky výzkumu sociálních pracovníků a obsahovou analýzu výsledku těch výzkumů je možné konstatovat, stejně jako při analýze reflexe proměn společnosti v diskurzu sociální práce vedené na stránkách časopisu sociální práce, sociální práce, že lze nalézt témata, která jsou totožná. Nejistota, racionalizace, ekonomizace, komodifikace, proměna společnosti, narůstání nerovnosti a proměna sociální. Navíc sociální pracovníci identifikovali další témata, individualizace, generalizace vztahu a funkční diferenciace. V rámci tématu proměn společnosti byly identifikovány fenomény, které sociální pracovníci pojmenovali termíny nové skupiny z klientů ze střední vrstvy a chudoba, které ve vztahu sociální práce nejsou v textech časopisu sociální práce zmiňovány vůbec, anebo pouze okrajově, pokud je o chudobu. Je zajímavé, že sociální pracovníci, kteří se účastnili výzkumu, identifikovali jako novou skupinu klientů příslušníky středních vrstev, zatímco žádná stať v časopisu sociální práce se tímto tématem nezabývala. Při hledání odpovědi na otázku, zda český diskurs sociální práce reflektuje proměny společnosti na sociální práci, jsme zjistili, že pouze 29 ze 166 statí publikovaných časopise sociální práce tato se těmto tématům věnovalo. Zaražující je nejen nízký počet statí reflektujících proměny společnosti, ale nízký počet témat charakterizujících současnou společnost diskutovaných ve všech 29 státích. Pokud srovnáme výsledky obsahu analýzy časopisu sociální práce s výsledky jediného výzkumu, jehož cílem bylo porozumět tomu, jak sociální pracovníci obecních úřadů chápou postavení a cíle sociální práce a její problémy v kontextu současné společnosti, musíme s překvapením konstatovat, že sociální pracovníci identifikovali nejen stejná témata charakterizující současnou společnost, ale navíc i témata další. Dospěli jsme tedy k závěru, že teoretický diskurs sociální práce vedený v odborných statích časopisu sociální práce, sociální práce, převážně akademiky, nedostatečně kriticky analyzuje proměny společnosti. Děkuji za pozornost. Omlouvám se, že nefungovaly ty slajdy, ale já doufám, že to bylo srozumitelné. Chtěl jsem se tedy krátce dát k dispozici zejména zahraničním účastníkům obraz, která vidí autoři problémy české sociální práce a která vidí sociální pracovníci. Proto, abychom mohli komparovat to, co se děje v jiných zemích Evropy, protože jste tady zástupci z 20 evropských zemí a jedné kolegyně ze Spojených států. Nyní vás tedy prosím o dotazy, případně komparace se situací v zemích, ze kterých pocházíte. Mikrofon je tady k dispozici a poprosím paní kolegyně Arecnanovou, jestli byla tak laskavá s tím mikrofonem, chodila za tím, kdo bude mít zájem buď položit dotaz, anebo komparovat situaci v České republice se situací v vlastních zemích. Tak prosím, máte prostor. Všichni jsou unavení už po těch dvou hodinách na to, že si přeji pauzu, anebo nejsou žádné téma tady diskuzi. Paní kolegyně Nečasová,
Především chtěla poděkovat Oldřichovi za takový jako pěkný vhled do té situace na stránkách časopisu sociální práce, sociální práce. A jenom jako drobné doplnění, některá ta témata, která nejsou v časopise, se nacházejí v dílech pracovníků Výzkumného ústavu práce a sociálních věcí. Takže ta situace popisuje to, jak to vypadá v časopise, ale možná máme i více těch témat, jenom to takové přesně. Na úřadě práce v Belgickém hlavním městě Bruselu jsme měli minulý rok možnost organizovat tzv. Evropský benchmarking různých úřadů práce, employment offices z celé Evropské unie. A v podstatě, co tady popisujete, úplně kopíruje ty závěry naše práce, tak jsem z toho celkem příjemně překvapen, jak vlastně jako i z vědecké pozice úplně jako popisuje to v reální praxi, kterou potkáme na našich úřadech. Děkuji. Prosím, pan kolega s tím není Čech, přestože mluví plně české, je opravdu Belgičan a pracuje opravdu v Belgii, takže to není agent, který bychom si tady našli pro to, aby nám odpověděl naše výzkumy. Je to studie naše doktorského studie. Tak, prosím, další. Já jsem šťastná, já bych tady na kolegyně Sterná chtěla navázat tím, že opravdu pokud jde o kritickou reflexi společnosti, tak si i v oboru sociální práce obvykle, jak si bereme ty výzkumy spíše oboru sociologie nebo politologie. A souhlasím s tím, že nejspíš bychom mohli také začít ten nějaký vlastní speciální pohled, ale zatím ta praxe je taková, že ty výzkumy dělají nesmyslné obory. To je otázka, zda my ji využíváme. To je zase něco jiného. Děkuji. Myslím, to je samozřejmě výzva pro akademická pracoviště sociální práce. Proto, aby se věnovali výzkumům praxe, a tady mohu říct, že naše fakulta v tomto směru je liderem, protože děláme výzkumy, které se týkají praxe, sociální práce, což je na druhé straně bohužel při akreditacích oboru Národním akreditačním úřadem bráno jako něco, co je nedůležité. Tady je třeba pravděpodobně také i intervence Ministerstva práce a sociálních věcí, aby bylo najevo, že i výzkumy, které se týkají praxe, že jsou pro rozvoj sociální práce, rozvoj vědy důležité. Nevím, jak je to v jiných zemích, ale u nás bohužel je to tak. Takže jsme káráni za to, že nemáme základní výzkum v sociální práci, protože se věnujeme výzkumu praxe. Což si myslím, že sociální práci ten aplikovaný výzkum velmi sluší a je pro rozvoj sociální práce nejenom praxe, ale i teorie velmi důležitý. Nevím, jaká je situace v jiných zemích. Tak, další názor, nápad. Hans van Erik. Yes, I don't speak Czech, so I can do it in English. In registered you quite well. In Czech you have a law on social work, which is a rather restricted idea of what social work is. We are always saying that our youth and our clients should be autonomous, fight for positions. What has social workers done in Czech to broaden this?
this definition. What are social workers doing and universities maybe to change this law? Because I think you are present in your definition. For instance, we don't have a law on social work. It gives a lot more openness and a lot more possibilities for social workers. So, just considering this law, is it just accepted by social workers? Are they pleased with it? If not, what are they doing to try to change? Or is the notion to change by professionals themselves? Děkuji. Děkuji za dotaz. Ten dotaz se týká dvou problémů České republiky a sociální práce v České republice. V České republice zatím na rozdíl třeba od Finska neexistuje, tam se někdo obsademe Leinen, od kterého informaci mám, anebo na rozdíl od našich kamarádů, sousedů, přátel na Slovensku, neexistuje profesní zákon o tom, kdo může dělat sociální práci. Což je velmi zlé, protože jediný zákon, který definuje, co je sociální práce a kdo ji může vykonávat, je zákon o sociálních službách. Což je absurdní, protože v tom zákoně se podařilo lobování v parlamentu dosáhnout toho, že sociálními pracovníky mohou být také právníci, mohou být také speciální pedagogové, mohou být také jiné pomáhající profesie. To je první problém. Druhý problém je, že neexistuje s výjimkou asociace vzdělovatelů sociální práce, která slučuje vzdělovatelů sociální práci. Organizace, která by prosazovala společně zájmy sociálních pracovníků. Prosím pěkně, ty názory na to, proč tomu tak je, jsou také diskutovány v časopise sociální práce. Jedním z těch autorů, bohužel se musel omluvit, je pan profesor Musil, který se tomu problému věnuje, ale jeho názor je, že tedy je to důsledek postmoderního vývoje společnosti a proto tedy, že tedy neexistuje jednotná definice sociální práce, jednotný přístup k tomu, co to je sociální práce, proto se ti sociální pracovníci nemohou dát dohromady. Podle mě je ta příčina v něčem jiném. Když se mluví o ekonomizaci sociální práce, dochází k tomu, že když to řeknu prázdně, půlku na trhu se sociálními problémy bojují různé organizace, ve kterých sociální pracovníci pracují. Podařilo se tedy vytvořit to, co trhu sluší, konkurenční prostředí, a proto se konkurenti navzájem nemohou domluvit, aby prosazovali společně zájmy sociální práce. Takže to je ten důvod, proč se nedaří, po mém soudu, zájmy sociální práce prosazovat a ani poukazovat na to, že ten zákon o sociálních službách není třeba v některých věcech dokonalý. Tady, když jsem uváděl ten příklad s tou ekonomizací, kdy jsem si s hruzou přečetl, že tedy ti, kteří komentovali, jak má být zákon uváděn do praxe, tam uváděli ten příklad té značkové pračky, tak mě z toho bylo fyzicky nebo ono, kam jsme se dostali v pomáhající profesi. Tak tolik tady odpověď na dotaz pana profesora z Nizozemí. Tak, pan docent Winkler má zájem o mikrofon. Dámy a pánové, já bych jenom navázal na tu diskuzi. Myslím si, že bychom měli také rozlišovat při definování sociální práce to, co má být obsahem sociální práce, už tak zaznělo, a co reálně je. A právě v tomto kontextu těchto dvou volat vystupuje podle mě popřední pojem role sociálního pracovníka v
různých typech organizací a tamější společnosti. Role není přesně totožná s pojetím sociální práce, akademickým pojetím sociální práce. Role se vyvíjí v praktických interakcích s ostatními pracovníky. A já bych chtěl jenom potrhnout, že celkově téma přednášky pana profesora je velmi významné právě v tom, že kladu na jednu stranu sociální práci a na druhou stranu společenské změny a sociální změny. Já bych jenom doplnil, že si myslím, že ty změny, které by nás měly zajímat, se týkají také změn institucí sociálních, ke kterým v Česku dochází v současné době. Děkuji panu docentu Pindárovi z Masarykovy univerzity a to je podle mě zase další téma pro výzkum sociální práce, protože bohužel samozřejmě ty výzkumy nelze dělat zadarmo. A témata, která jsou vypisována grantovými agenturami, která jsou akceptována grantovými agenturami, se často nekoresponduje s tím, co tady bychom chtěli skutečně zkoumat. Problém, to se týká českého prostředí, že přestože sociální práce je akademická disciplína, je uznanou vědeckou disciplínou, tak v grantové agentuře České republiky neexistuje panel, který by se věnoval projektům sociální práce, takže my musíme ty projekty podávat v rámci pedagogiky, sociologie a tak dále, tam jsou úplně jiné představy o tom, jak by ty projekty měly vypadat. Takže to je tady jenom pro ilustraci pro kolegy z zahraničí, v čem jsou taky naše problémy. Tak prosím pěkně, ještě máme 5 minut, pokud chcete. Tak. Paní kolegyně Brigita Cíder. Once again, I'm sorry. Thank you very much, Oldřich, for your great picture about the Czech Republic. And I would like to address 2 additional questions, because I got the view that the state sector as such is very important still now. What's about the non-profit organizations and the social workers who are working there? Is there a difference if they are working for state organizations or the non-profit sector, and how important is it? And the second question, because I think there was a big aspect about neoliberal tendencies in the economy and so on, is there an ongoing discussion about alternative ways of economy, solidarity, economy and so on? Because I expect that there should be some discussion about that. Thank you. Děkuji moc za ty dotazy. V prvé řadě je třeba říct, že u nás v podstatě sociální pracovníci jako zaměstnanci státu dnes už jsou v minimální míře. Mluvil jsem o těch úřadech práce, kde jsou zaměstnáni, ale tam není sociální práce, bohužel, je rozhodování o dávkách. Zaměstnanci obcí, měst, nejsou zaměstnanci státu, s výjimkou sociálně právní ochrany dětí. Pokud jde o to, jak na tom jsou neziskové organizace, tady musím říct, že z mé osobní zkušenosti, když jsem v roce 95 viděl, jak vypadají nebo jak fungují neziskové organizace ve Spojených státech, že polovina pracovníků se věnuje klientům a polovina pracovníků té neziskové organizace hledá peníze, jak tu organizaci zajistit, jak najít projekt a tak dále. Takže ta situace je u nás podobná. Čili ty neziskové organizace se potýkají s tím, že musí hledat projekty, aby tedy se uživili. Takže to je jeden problém, který je, říkám, když jsem to viděl v těch Spojených státech, tak jsem nevěřil tomu, že to jedno krásné bude u nás. My spolupracujeme jako fakulta
s úzce organizacemi, které naši studenti praktikují, takže jsme v kontaktu například s Charitou a víme, na tom je Charita v boji o finance. To je jedna věc. Druhá věc, která se týkala, ten druhý dotaz se týkal, mě to vypadlo ze hlavy. Aha, asociace solidární ekonomika. Tak, prosím pěkně, my se tím zabýváme na naší fakultě možná jako jedni z mála výzkumně a teoreticky fungování, možné fungování solidární ekonomiky. Jedna disertační práce už byla obhájena, jedna disertační práce, která se zabývá modelem fungování sociálních družstev v Itálii a zda je možno ten model fungování sociálních družstev v Itálii, které vykonávají úkoly na poli sociální práce přenést sem, tak to teoreticky to děláme. Ale je málo organizací v České republice, které by ten koncept solidární ekonomiky realizovaly. Jsou to neziskové organizace, ale netýkají se úkolů sociální práce, nebo málo se týkají. Takže proto hledáme ten model z Itálie a díky univerzitě v Polzánu, kde měla možnost naše studentka po roku pobývat u paní profesorky Razen, která je v tom smyslu odborníkem, takže jsme máme možnost porovnávat. Nic jiná? Takže poslední tři minuty, prosím. Pavel Dátěl. Já bych chtěl taky poděkovat za ten zajímavý přehled těch diskuzivních témat, která se objevila v akademické i v té praktické části toho výzkumu. Ale chtěl jsem se ještě zeptat, jestli by bylo možné tu myšlenku posunout trošku dál. Mám pocit, že narazuju na to, na co se ptal pan profesor Eri. Nejde o to, jestli v té empirické studii, v těch fokuskách, jestli se tam objevily nějaké nové směry, nějaká snaha reagovat na ty společenské podmínky, které, jak víme, nejsou úplně příznivé, čili jestli mezi těmi lidmi v praxi cítíme nějakou transformativní sílu, co s tím? Tak prosím, k tomu je samozřejmě pro naše zahraniční kolegy vytvořeno v češtině, ale v časopise sociální práce byla publikována článek, pokud to dobře říkám, bezmocná sociální práce, paní děkanko, tak, který autorka toho výzkumu publikovala. Takže lze samozřejmě si to tam přečíst. A ten v tom článku je diskutováno o tom, nakolik tady sociální pracovníci mají možnost tu praxi měnit. Já si myslím, pro německé kolegy existuje i v němčině výsledek toho výzkumu v publikaci, kterou napsal pan profesor Kler, která se jmenuje Nová sociální rizika, Nové sociální rizika, která vyšla na nakladatelství Springer. Takže tam se ty výsledky toho výzkumu lze přečíst.